Šťábek. To celé může ukončit. Dává gól! Sparta má double! Sparta, tohle není offside. A je to gól! Krejčí, oj, gól! Ahoj Spartěni, vítejte u 25. fotbalového podcastu Spartanských novin. Dnes jsme se sešli ve složení Honza Šťastný, ahoj. Martin Tomáš, ahoj. A vítám dnes si poprvé nového přispěvatele Spartanských novin, kterým je Prokop Sojka. Ahoj, díky za pozvání. Zdraví také Vláďa Dobrovolný. Ještě než začneme s tradiční diskuzí, tak bychom rádi uvedli, proč natáčíme vlastně až po prvním zápase jarní části sezóny. Původně jsme zvažovali, jestli nenatočit už jeden díl vlastně před začátkem, ale vzhledem k tomu, že nálada i u nás v redakci byla docela nervózní, tak jsme nechtěli dělat zbytečné vlny už po přípravě, která vlastně není vypovídající, a chtěli jsme počkat až na ligový zápas, kde vlastně se ukáže v plné nahotě, jak na tom jsme. Druhým důvodem potom bylo také, že jsme zháněli, abychom vyplnili nějakým způsobem tu pauzu, i jednoho zajímavého hosta. Bohužel se nepodařilo natáčení zrealizovat, tak proto žádný díl nebyl. Natáčíme tedy až dnes. Aktuálně jsme v situaci, kdy jsme dotočili asi hodinový díl ohledně aktuální situace, kde hodnotíme zápas a naše dojmy a různá vyjádření Václava Jílka, a když jsme zase pustili telefony, tak internetem běží zaručené zprávy o tom, že Václav Jílek končí a jeho místo přebírá Václav Kotal, takže předchozí natáčení házíme do koše. Maximálně, pokud by Martin z toho vytěžil nějakou zajímavou pasáž, tak tu bychom použili, ale aktuálně zkusíme natočit ještě ad hoc jeden podcast na tohle téma, pokud by se ukázalo, že ta informace je pravdivá, a v úterý by k tomu odvolání ve skutečnosti došlo. Tak Martine, kdybychom pracovali s premisou, že Václav Jílek končí, je to podle tebe adekvátní rozhodnutí a zapadá ti vlastně do toho, jak Sparta aktuálně funguje, a jak si vlastně vysvětluješ, že k tomu mohlo dojít? Je to obrovský překvapení, my tady teď všichni koukáme na sebe, jako co se vlastně stalo. Upřímně zapadá mi to do toho, jak Sparta vlastně funguje, nebo spíš nefunguje dlouhodobě. Takových vlastně situací už jsme tady měli několik v historii, třeba odvolání trenéra Hapala. Nikdo jsme to nečekal, upřímně, ač už jsem to říkal v tom podcastu, který asi nevyjde, ať jsem vlastně tímhletím víkendem, tím sobotním zápasem a následným hodnocením trenéra Jílka, třeba ohledně motivace a nepotřeby motivace týmu, tak jsem vlastně ztratil veškerou víru v to, že on je ten pravý, kdo nás do Spartu má vést, ale i přesto po absolvování, já nevím, 6týdenní přípravy, po prohlášeních sportovního ředitele Rosického o nastavení dlouhodobé vize, mi tohle vlastně nepřijde po jednom zápase správný, i když ten zápas byl šílený. Minimálně jsem čekal, že trenér Jílek odtrénuje takovou tu sérii zápasů, kdy nás čeká Slavia, Plzeň, je tam pohár s Baníkem, a myslím si, že potom tam někde musí být reprepauza, takže když by se jeho pozice řešila, čekal jsem, že to bude v té reprepauze. Přijde mi to unáhlený a upřímně si trošku myslím, že to nemusí být čistě z hlavy Tomáše Rosickýho. No, člověk si tady teďko připadá jako pokrytec, že jo, protože tady hodinu hejtíme a no. Teď když máme zprávy, že trenér Jílek je odvolaný, nebo že se jenom čeká, že to bude komunikovat zítra, tak je to strašně zvláštní pocit, no. Ač teda jako měl jsem velký problémy věřit v lepší zítřky, protože prostě ten progres tam nepřichází, tak jako pořád to podle mě není dobrý řešení. A jestliže se bavíme o nějaký vizi, o nějaký dlouhodobější práci, Tomáš Rosický ještě nedávno prohlašoval, že má trenér Jílek důvěru víceméně, že jo, takže je to hodně zvláštní, a taky si troufám říct, že tohoto nejde z hlavy Tomáše Rosického, a jsem vlastně zvědavý, jak na to třeba Tomáš zareaguje, protože myslím si, že, nebo když nastupoval, tak si myslím, že na tu pozici, tak si myslím, že podle nějakých spekulací měla být nějaká dohoda, že to prostě bude tak, jak chce Tomáš, a tohle si myslím, že prostě nejde z jeho hlavy, takže uvidíme vlastně, jak se zachovává. Jako nemyslím, že by ještě teď dal výpověď, tak to nemyslím, ale jako určité ochlazení vztahu tam bude 100% a uvidíme, co dál. Pokud to tak je. Pokud to tak je, jasně. Pokud na kterou slyšíte tady to. Ne, já myslím, jako pokud to není z hlavy Rosy. Okay. Tomu nevěřím, nebo já nevím, ale nevěřím tomu prostě. Vzhledem tomu, co všechno prohlašoval, o čem mluvil, jak věří, tak tomu nevěřím. A jak dlouho držel Šťastnýho. Přesně tak, a to je další věc, jo, přesně tak, jak dlouho podržel Zdeňka Šťastnýho, tak to mi prostě, jako nedává mi to smysl prostě, takže tak. Co si myslíš, že byl ten hlavní důvod, proč tomu odvolání došlo, jestli to bylo ten vyloženě herní projev, to znamená, kdy tam byla určitá, řekněme, apatie nebo malá motivace, nebo třeba s tím mohlo souviset i to nešťastné vyjádření na té tiskové konferenci, že trenér hráče nepotřebuje motivovat. A my přitom jako fanoušci vidíme, že ta motivace tam dlouhodobě chybí. A nebo jestli třeba tam bylo nějaké ultimátum, nebo jakoby, co myslíš, že bylo to, co rozhodlo vlastně, jakoby, nebo co z tvého pohledu byl ten největší problém? Tak jednoznačně samozřejmě, jako máme vyhraný jeden zápas, takže je to samozřejmě zápas s Libercem, je to už je předvedená hra a ne zápal, plus ale si myslím, že vlastně to, co jsme tady říkali, že se nám nelíbilo, to znamená neorganizovaná hra na náhodu, hráči sklopený hlavy, špatný nastavení, podle mě neúplně adekvátní střídání, všechny ty věci podle mě hrály roli a taky to, že prostě už se čekal progres, který tam prostě nebyl. To jsme viděli ostatně všichni, takže tak ale půlku z těch věcí jsi viděl už v rámci té přípravy a nevěřím tomu, že to bylo nastavené tak, že by trenér Jílek měl teď nějaký ultimátum nebo prostě byl si vědom toho, že tenhle jeden zápas vlastně o tom rozhodne. Jak to působí Prokope na tebe, kdyby se potvrdil, že tato zpráva je pravdivá? No, připadá mi to strašně nešťastný, hlavně ten asi to načasování. Prostě trenér dostal celou přípravu, čas na to s tím týmem něco udělat, připravit ho nějak. A pak po prvním zápasu ho vyhodíme, ať už byl jakýkoliv. Jako nechápu to vůbec. Ono je to fakt strašně vtipný, protože to úplně ty mimo. My jsme tady vlastně na trenéra Jílka hodinu nadávali a vlastně teď jsme nešťastní, že končí. Přesně říkám, člověk si vypadá jako pokrytec, protože tady prostě hodinu hejtíme. A vlastně říkáme, že jsme úplně ztratili důvěru v to, že se něco zlepší, a teď vlastně se rozvíjíme tohle a vlastně jsme z toho taky, tak je strašně zvláštní pocit. No, jako já reálně jsem, jako neměl jsem pocit, že prostě, jako neměl jsem tu víru v to, že se to najednou zázračně zlomí. Na druhou stranu, jako nechat trenéra, věřit mu před pauzou, v rámci pauzy, nechat ho odtrénovat, odvést celý soustředění s nějakou vizí, ať už jakákoliv, OK. A po prvním zápase odstřelit a poslat tam novýho trenéra, který ty hráči vůbec nezná a doufám v zázraky. Hodně zajímavý. Musím teda říct, když už jsem jednou zmínil hokejky, i když to možná zase neuslyšíte, ale tam je zajímavý, že já jsem byl velký zastánce, pořád jsem zastánce Uwe Kruppa, ale je pravda, že od té doby, co odešel, tak ty hráči hrajou úplně jinak. Hlavy nahoře, nejenom si strašně věří. A opravdu je to jak kdyby koukal na jiný tým a to jsem opravdu letos viděl, já nevím, 15 zápasů, tak nějak. Takže tam ten impuls zabral, i když uvidíme, jestli to teda bude mít ten kýžený úspěch, který všichni chceme, ale ten impuls zabral. Nedokážu říct, jestli to pomůže fotbalový Spartě, očividně si to na Spartě myslí, proto se něčemu takovému odebrali, ale říkám, no, jako nechat trenéra odjet celý soustředění ze všem všudy a po prvním zápase ho odvolat, to už jsme vlastně jednou měli. Což byl Pavel Hapal, který teda dostal výrazný míň času, ještě vlastně dostal jenom tu jednu přípravu, ne dvě, jako ten Jílek, ale nevím, no. Když by se, Martine, ukázalo, že opravdu tím vezme Václav Kotal, je to podle tebe dobré nebo špatné řešení? Podle mě to bude hlavně dočasné řešení. Jednak si nemyslím, že Václav Kotal má ještě motivaci vést takový tým na úrovni, kterou potřebuje vlastně Sparta, dát tomu tolik času, motivace. Myslím si, že byl v Bčku Sparty jako naprosto spokojený a ta práce mi vyhovovala. Takže pokud tohle je pravda, tak si myslím, že je to nějaká překlenovací doba a v tuhle chvíli se začíná hledat nový trenér. Upřímně nevím, kde a kdo, kor pokud má být z Česka. A nepřijde mi to úplně šťastný i vzhledem vlastně k sezóně Bčka, který čeká boj o postup, sezóna jim začíná za pár týdnů a rozbíjíme tím vlastně i půlroční práci v tom Bčku, nevím, jako rozhodně se o tomhle nedá jako říct, že to je koncepční rozhodnutí a přijde mi to unáhlený. No právě bych čekal, když už by teda přišel Vyhazov, tak že přijde buď před tou jarní přípravou, nebo až na konci sezóny. Vlastně bylo to hodně se akcentovalo pořád, že jako potřeba věřit té nastolené cestě, ať už jsme jako v ní věřili málo kdo. A teďka mi přijde, že to je jako, působí to na mě strašně amatérsky, jak kdyby prostě si někdo rozhodl prostě z minuty na minutu, no. A jako je to podle mě strašně nešťastný, sice jsem sám Jílkovi nevěřil úplně, že je správná volba pro Spartu, ale na druhou stranu, když už k nám přišel, tak jsem doufal, že ukáže svoje kvality po nějakém čase a ten tým nasměruje prostě správným směrem. Takhle jsme zase ztratili půl roku a jako ta špatná šňůra už je jako dlouhá. To je to nejdůležitější vlastně, co si teď říkal v těch posledních větách, že jsme ztratili půl roku, že jo? 3 čtvrtě. Co dál zase? Jako trenér Kotal je určitě velmi kvalitní trenér. Myslím si, že tam třeba vlastně i často jsme to zmiňovali, že Bčko, který byl úplně nově postavený, byl tam mladý hráči, vlastně na začátku bylo snad 40, možná 45 hráčů. On si to postupně odfiltroval a to Bčko opravdu šlapé. Takže vlastně bylo, troufám si, že bylo relativně, nebo prakticky okamžitě bylo vidět, jakým stylem chce hrát, toho stylu se drželi, dokázali ho upravit vzhledem k soupeři nebo kde hráli, dokázal dobře reagovat, takže určitě si myslím, že to je dobrý trenér, ale vlastně i pro něj to může být obrovský sousto a když se to nepovede, tak co, asi se těžko v létě vrátí do Bčka, jo? To si asi, pokud by to bylo nějaký fiasko, což jako upřímně takhle zdecimovaný tým, jako stát se může naprosto cokoliv, takže to bych asi oddělil, jako. Já si myslím, že by ho nikdo nehodnotil za práci u Ačka vzhledem k tomu Bčku. To si myslím, že by tam ten návrat klidně jako být mohl. Nezapomeň, že ty stejný lidi, kteří to budou hodnotit, teďko odvedli trenéra Jílka, takže já bych byl hodně opatrný, aby třeba trenér Horňák zůstal u Ačka, že jako asistent, když byl hlavní podvolání, tak s tím byl hodně opatrný a hodí do koše práci Bčka, jasně, tam je tam trenér Loučka, který je určitě zajímavý, takže možná, ale jako fakt bych se bál, co bude vlastně teda příští rok, nebo třeba se trenér Kotal osvědčí a u toho Háčka zůstane a máme to vyřešení, jako já bych byl rád, ale... Tam je samozřejmě otázka, což teď vůbec nevíme, jestli, když by opravdu se potvrdilo, že tým přebírá Václav Kotal, jestli to bude záležitost na několik týdnů a bude se okamžitě dát náhrada, anebo jestli to trénuje sezónu. Tam je otázka, jak to bude prezentovaný, no. To o čem mluvíš, jestli to hned řeknou, hele, hledáme trenéra a jako to bylo s Radou. Bylo jasný, že přijde zahraniční kouč a trenér Rada přišel jako překlenovací trenér. Tak pokud to bude takhle, anebo jestli řeknou, hele, trénuje to Kotal a dál se uvidí. No a teď já jako se snažím v rychlosti přemýšlet, který trenéři nějak byli spojovaní. Tak můžeme si to vyjmenovat, ty trenéry, co jsme tady řešili. Ono to není tak dávno, takže není problém si vzpomenout. Řešil se to Adrián Gula. To je pase. Řešil se tu Martin Hašek. Pase. Řešil se tu Pavel Vrba. Pryč. Padlo jméno, byť ne asi jako na pozici hlavního, tak Martina Svědíka. Ten asi možná první kandidát. No a... Skuhravý, to je pravda. A tam i v tisku proběhlo, podle mě, snad se nepletu, několikrát informace, že ty schůzky byly opakované. Jo. A pak si můžeme jakoby nějaký jména přidat sami. To znamená, a to už by byla čistě spekulace, což znamená David Holoubek, který čerstvě nastoupil k reprezentaci, že jo? Takže to asi těžko říct. Máme tam dočasně. Je tam, no. Ne, on přebírá v létě 18 dočasně teď u tý, co má Kozol. Ale... Tak je tam teď dočasně. No teď jo, ale má domluvený. To by asi bylo. Tak jako bylo. Pak ještě padlo jméno ze Stomanu Bratislava, Martin Ševela. A ty ani nikde? Ten někam šel taky trénovat, nevím přesně kam, pokud se nepletu. Se podívám, vůbec nikde. A to jsou teda jména z léta, no. Ale ještě přemýšlím, kde je volný. No, pokud asi volný. Ševela je ve Slovinsku, v Zaglavě. No tak pak je samozřejmě otázka spíš už třeba jakoby ligových trenérů, že jo. Takže jako představa, že by se nám vrátil třeba Petr Radek z Jablonce znova, asi taky nepravděpodobný. Tam to chce spíš asi uvažovat někoho, kdo má podobnou vizi jako Tomáš Rosický. Takže z toho, co jsme tady vybrainstormovali za posledních pár minut, nám vychází asi Roman Skuhravý a Martin Svědík, jako teoreticky dvě volby na první dobrou. Ne? Martine, z toho, co jsi řekl, tak asi platí, že ty by si hledal trenéra co nejrychleji, by Václav Kotal mohl pokračovat Bčku, je to tak? Jednak, aby mohla pokračovat ta práce u Bčka a jednak, aby ten případný nový trenér měl co nejvíc času se prostě poznat kádr a nachystat si ten tým pro léto. Aby to už opravdu jako byl na asi 10. pokus ten, který tady vydrží třeba 3 roky, že? To mě už úplně, my jsme už tolikrát říkali, že přijde ten nový trenér a už od léta to, no. To připraví, já už to úplně nemůžu. To je, ale to chci ještě pak taky říct, no, jako, že to není jenom trenér. Když bychom teďka v rychlosti zkusili vzít, řekněme, tyto dva kandidáty, plus třeba ještě Davida Holoubka, kterého jsme taky zmínili, tak jaké by byly přednosti těch trenérů? Tak třeba, kdybychom začali od Davida Holoubka, tak Honzo, dokázal by si ho tady představit a co by mohl nabídnout? Určitě bych si ho dokázal představit, myslím, že fanoušci by ho vzali, mají ho rádi. Jako, když se bavíme o, nebo když jsme zmiňovali nějakou vizi Tomáše Rosického s tím, že chce dávat šanci mladým, tak jako David Holoubek je takový prototyp takového trenéra, který do jisté míry musel dávat šanci mladým, že jo, díky zraněním, ale spartanskou mládež zná, vlastně i teď, teda teď už bude dočasně přibírat repre, potom nastálo, ale měl individuální tréninky na Strahově, takže i ty mladé hráče zná. Zapadá to vlastně, je to Spartan, takže zapadá to. A přednost je tak určitě, že zná prostředí, zná spoustu hráčů a myslím si, že dokáže správně odhadnout mladé hráče, kterým dá ve správný momentu šanci a ten impuls, který je dokáže vybičovat k lepšímu výkonu. A zase na druhou stranu myslím nějaké zvěsti o situaci v kabině, když tehdy byl trenérem, speciálně se staršíma hráčema, tak nevím, jak by to bylo teďko, já si třeba za mě myslím, že už by to problém nebyl, ale je třeba to taky zvážit. U Davida Holoubka by mohla být výhoda, že by mohl nastoupit prakticky okamžitě, že? Pokud by se Sparta rozhodla fakt pro něj, tak by to mohlo znamenat, že Kotal odtrénuje 1-2 zápasy a kdežto u těch dalších dvou men, co jste tady zmiňoval, tak tam vždycky Spartu bude čekat jednání i s tím klubem, nejenom s trenérem. Co Martin Svědík, Martine, dává ti to smysl? Přijde mi jako náročný trenér, který by naopak neměl problém s tou snahou motivovat hráče a pobláznit je. To si myslím, že to, co jsme tady kritizovali na trenéru Jílkovi, tak by právě trenér Svědík mohl přinést. Z hlediska filozofie fotbalu, myslím si, že i z tohohle hlediska, že je jako náročný, že by tak chtěl rychlej, přímočarej fotbal s pressingem a teď jsme zase u toho, co v tom podcastu asi zůstane, z toho, co jsme natočili, jestli kádr Sparty je na tohle vlastně připravený. No. A vzhledem k tomu, že trenér Svědík je možná trošku tvrdohlavý v přístupu, tak by mohl narazit tím, že by se snažil vlastně praktikovat něco, co mu ten kádr nemusí dovolit a pro toho nového trenéra bude asi dost důležitý vstup vlastně do toho angažmá a nastavení vlastně pozice u fanoušků, takže tohle je možná trošku riziko. No. A Roman Skuhravý, Honzo, co bys tomu doplnil? Nebojí se třeba vzít trenéra z druhé ligy aktuálně, on ji navíc sestoupil. Tam je samozřejmě otázka, proč se na to ptám, že my potřebujeme dělat výsledky. Asi, hodně. Což trenér Skuhravý preferuje radši jako do jistý míry podobně jako trenér Jílek, radši preferuje, aby ty hráči hráli hru, kterou on chce, na úkor výsledkům, že? Tam kdyby loni Dukla se chtěla opravdu držet a začali prostě hrát zákopovou válku, a tak by to prostě ukopali, ale tím, že on byl tvrdohlavý a prostě chtěl dokola hrát to, co chce hrát, což jakoby pro fanouška nebo pro oko je to jako lahodící, že ten jejich fotbal jako je hezký samozřejmě, ale nemá výsledky, takže tohle bych se bál. A upřímně i toho trenéra Svědíka, já nevím, jako, že bych si úplně jako sedl na zadek a řekl, tyjo, tak ten tým je úplně prostě, oni byli výborní, aspoň na podzim byli výborní proti papírově silnějším týmu, jako jsme byli třeba my, kdy vlastně nás uběhali a dali nám góly z breaků, takže tam si myslím, že jo, ale takhle se ve Spartě hrát nedá, takže já bych byl opatrný. A taky už jsme teď tady máme aktuálně, nebo teda měli jsme trenéra, který byl z týmu, řekněme, z prostředku tabulky a úplně to jako naštimuje. Já si ale nemyslím, že u toho Svědíka je to úplně tak, že by s tím Slováckem tak chtěl hrát, ale že vlastně to uspůsobuje tomu, jaký má možnosti. Že ví, jak uspět na ty silný mužstva, tak to praktikoval, ale neznamená to, že kdyby přišel do Sparty, že by tak chtěl hrát. Myslím, že u něj jako je předpoklad toho, že by dokázal v té Spartě hrát jinak. No. Což si třeba upřímně jsem si úplně nemyslel u Martina Haška, který je taky breakový trenér, nemá cenu ho řešit po tom, co proběhlo s jeho synem ve Spartě asi. Ale u něj bych si úplně nemyslel, že bude jako schopný se vlastně přeorientovat na jinou hru. No a teďko koukám, že Slovácko je bod za náma. Já jsem si nějak myslel, že jsou dál. Zajímavý. Tady bude následovat střih v této epizodě, kde jsme se nyní podělili o naše první dojmy na tuhletu zprávu. Bylo to bez přípravy, tak snad to bylo aspoň nějakým způsobem rozumně sformulované. Využijeme ještě to, co jsme natáčeli před malou chvílí, kdy jsme ještě nevěděli o téhleté zprávě, a jestli budete mít chuť, můžete si poslechnout i naše pocity z atmosféry, naše očekávání o skladbě kádru a o motivaci. Já teď jenom prozradím, že Láďa ještě před začátkem nám všem říkal, a já s tím souhlasím, myslím, že všichni, že ten zápas naprosto rozhodne o tom právě, jaká atmosféra bude na Letní, a pokud se nepovede, to může být hodně špatný, což se stalo, a teď prostě jsme tam, kde jsme, no, ale ten zápas, nevím, jestli si všichni úplně uvědomili, jak fakt strašně důležitý je, jo, vzhledem přístupu některých hráčů, no. Mi to tak prostě nepřišlo. Těch 12,5 tisíce diváků, nebo kolik tam bylo, si myslím, že byli natěšený stejně jako my, a viděli tohle. Já si vlastně nejsem úplně jistý, jestli, protože slyšeli jsme nějakou cestu, jak chceme hrát, vysoký pressing, nepressing, a potom jako nám na křídle nastoupí Hložek s Dočkalem. A teď prostě tak chceme teda hrát takhle, nebo tam chceme, nebo musíme zase měnit styl, aby tam mohl hrát Dočkal. Nebo krajní beci. Očividně chceme pravá strana, a teď jsem si zapomněl poznámky, takže si to nepamatuju, ale vím, že jsme měli výrazně víc centrů z levé strany než z pravé strany. Pravá strana necentrovala, očividně to bylo něco, co trenérovi vadilo, nebo prostě chtělo zlepšit. I proto nastoupil Vinhajm s tím, že centruje víc. No jo, jenže zase, když rozhráváme, Vinhajm už si nabíhá s Dočkalem, tak tam jsou zase jenom ty dva stopeři sami, a stačí trošku tlaku. Stačí 1-2 hráči a my jsme okamžitě pod tlakem. Ty stopeři nemají komu, jo? Možná si tam zběhne ten Trávník, Láďa krejčí občas, ale to je strašně málo, a zase je tam pořád ta díra. A ten krajní back, nebo to pravý křídlo, nebo teda levý křídlo, to je jedno, je strašně daleko. A takže zase je otázka, co teda vlastně chceme hrát, a máme na to ty správný hráče. Martine, když rozebereme to téma, které Honza teďka nakousl, myslíš si, že kádr, který aktuálně skládá Tomáš Rosický, vyhovuje představám Václava Jílka a jeho představě o hře, kterou by se Sparta měla prezentovat? Ona je otázka, jestli vyhovuje jenom trenérovi Václavu Jílkovi, nebo i tomu samotnému Tomáši Rosickému, protože i ten Tomáš Rosický na tiskovce prostě jasně deklaroval, že hlavní faktor zlepšení, který chce vidět, má být tlak na míč. Což asi je i filozofie toho trenéra Jílka. Rychlej přechod do útoku, pressing, tlak na míč. Ale pak, když prostě vidíte tu základní sestavu, která vykrystalizovala, tak nám po těch krajích zálohy prostě neběhají křídla. Běhá tam Adam Hložek, což není křídlo, ale dejme tomu, ten tam ještě jako řekněme do toho tahu hrát může, ale na pravé straně nám vlastně hraje Bořek Dočkal, který není křídelní hráč, typický křídelní hráč. Navíc je po zranění, po hodně dlouhém zranění, takže jako čekat od něj výkony, kdy naběhá ve sprintu spoustu metrů a kdy on bude vytvářet ten tak na míč, tak je asi jako utopie, neslučuje se to s tou filozofií. Ve střední záloze Kanga, Trávník, Krejčí, taky to nejsou úplně výbušný typy, i když ten Trávník se v tomhle posunul, takže ten dejme tomu, ale na nějaký kompaktní, organizovaný pressing ta záloha podle nás, nebo podle mě, není asi stavěná a úplně nerozumím vlastně tomu, co ta Sparta teda chce. No. Měli jsme v přípravě záložníka Fortelního, který se jevil výborně. Přesně je to ten typ, který by tomuhle pomohl. Já chápu hostování v Jihlavě, pokračující hostování v Jihlavě jako dobrý krok pro toho hráče, protože potřebuje hrát a ve Spartě má z hlediska jmen těch středních záložníků tak ohromnou konkurenci, že nevím, jestli by trenér měl odvahu tu zálohu postavit tak, aby se tam Fortelný vešel, ale z hlediska Sparty si myslím, že to je prostě špatně, protože přesně tenhle hráč, pokud by dokázal hrát tak jako v přípravě, by tomu pressinku a tomu stylu hry pomohl, takže. Přijde mi tam prostě klíčový ten rozpor jak trenéra, tak sportovního ředitele. Na poslední tiskovce už vlastně i sám trenér Jílek mluvil o tom, že zabudováním Dočkala tohle to musí trošku přehodnotit, že ten vlastně obranný blok musíme hrát trošku níž a ten tlak na míč vytvářet v jiných prostorech hřiště, ale říkám, nekoresponduje to úplně s tím, co jsme vyhlásili, že chceme hrát a s tím, jak to stavíme. No. A potom to máš napadajícího Kangu, který napadá až brankáře. A hlavně je to Kanga, o kterým se říká, že je těžko kočírovatelný a ten pressing musí být nacučerej, musí být... No, hlavně to musí být součinnost několika hráčů, když tam bude jeden hráč, tak ten může běhat jak nudle bandě a jako absolutně nic nezíská. A tak přesně vypadá ten Kanga, že? Jasně, no protože on tam jde proti tomu hráči a předpokládá, že další budou stínovat ty další hráči, což se neděje. Ale mimochodem teda Kanga jako... OK, měl tam hodně nepřesností, až jako nezvykle hodně na něj bych řekl. A na druhou stranu, když si vyjáme, kolik naběhal a on jako byl opravdu všude. Schválně jsem se díval u jednoho našeho rohu, myslím, že to bylo to v první půli, tak byl z toho break teda Liberce, jako který neskončil ničím, ale prostě break to nějaký byl, čímž teda jsem si vzpomněl na loňský rok, kdy vlastně skoro každý náš rok znamenal potenciální break soupeře, tak to mě trošku zamrazilo. A mimochodem vraceli se první dva, který byli na naší půlce, byl Vinhajm a Kanga. Takže opravdu tam si myslím, že já nevím, jestli vlastně hraje o nějaký nový angažmá, asi se chce ukázat a to, ale teda opravdu až jsem byl překvapený tím, jak byl dynamický, jak běhal a tedy opravdu zajímavý. A ještě když mluvíme o Kangovi, ten zákrok na něj, teď mi padlo to jméno s 25. Hromada, díky, prostě jednoznačná červená, jako, tam poslal sáně a nebylo to poprvé. A tak za takovýhle zákroky musí dávat rozhodčí červenou kartu. Tak to jen tak. A proč jsem to zmiňoval, že zajímavé, že na Kangu takový zákrok bylo hodně, ale vlastně nikdy nebyl nějak, neměl žádný, jako, doufám, že to nepřivolám, zaklepu to, ale zajímavé, že nikdy vlastně neměl nějaký těžší zranění, že vždycky to ustojí a tak, taková zajímavost. Já jsem jako nechtěl kritizovat Kangu, že neběhá, nebo on toho naběhá, on i se snaží presovat, to není o tom, že on by nebyl ochotný k tomu, ale přijde mi, že ten tým prostě nefunguje dohromady v tomhle složení. Souhlasím, naprosto. No tam říkám, bylo to vidět, Kanga tam běžel 30 metrů, pak 30 metrů napravo, 30 metrů nalevo a běhal tam sám. 10 metrů od něj stál Tetek a koukal na něj a počkal vůbec nemluvím, ten byl za půlkou, že jo, takže jako takovýhle pressing asi jako nemá moc cenu, nebo jako já nevím, co tím vlastně chtěli získat, jo. Nevím, prostě vypadá to až směšně ze zhora. A teď je otázka, jestli ty hráči neví teda, kde mají stát, kdo má koho napadat, nebo se jim nechce. Prokope, jak se tobě jeví náš kádr, když ho porovnáš na představy Václava Jílka? Vlastně ty hráči, na kterých by to mělo stát, tak mně přijde, že právě tady ty představy pana Jílka nesplňují vůbec. Na těch, na kterých podle mě by to mělo stát, nebo se to tak opticky jeví. A podle mě nikde není řečeno, že takhle to prostě musí být a musí se prostě hrát ten pressing po celém hřišti. Neviděl bych problém, kdyby se prostě ten styl herní uspůsobil tomu, jaký máme hráče, který jsme se shodli teda, že tady ten styl jim úplně nesedí. A je těžký říct, jakým stylem bychom se měli přesně prezentovat pro mě, ale když máme hráče, jako jsou Kanga, jako je Dočkal, jako je Trávník, takový hodně kreativní hráči, tak je asi nemusíme úplně nutit do toho, aby presovali po celém hřišti, když to vlastně ani neplnějí, když to plnit mají. V téhle otázce se možná s vámi trochu rozcházím, ale mně přijde, že ten tým máme složený dobře, že tam máme hodně kvalitních hráčů, ale je to o tom taky, jak ty hráče budeme využívat, a podle mě hodně těch hráčů teďka nenaplňuje ten svůj potenciál a prostě hrajou to, co se jim nesedí, a tady ten problém jako tam je dlouhodobě a není to jenom u trenéra Jílka. No. Martine, jak hodnotíš fakt, že přes zimu nepřišly do Ačka žádné nové posily? Když jsme to tu rozebírali vlastně v posledním díle, když tady byl Honza Vacek, tak on nám vlastně nastínil, to můžeme pochválit vlastně, že jo, že to takhle může dopadnout, což minimálně pro mě, ale pochopil jsem, že i pro vás bylo docela překvapení a ve skutečnosti to tak opravdu bylo, tak jak to takhle zpětně hodnotíš? Překvapený jsem z toho pořád, přijde mi, jestli to není nějaký zápis do historie, že vlastně nepřišel žádný hráč, který by se okamžitě zařadil do toho současného kádru. A já bych vlastně neměl problém až takový s tím, že nikdo nepřišel, pokud by to byla věc, kterou to sportovní vedení deklaruje dopředu. Pokud by si to vyhodnotili, že jsou se současným kádrem spokojení a chtějí na něm pracovat, OK. Ale zase byla tiskovka před začátkem přípravy, kde Tomáš Rosický jasně deklaroval, že posílení postu pravého stopera je pro ně priorita. Možná tam mluvil tak, že nemusí přijít někdo za každou cenu a mu nechci křivdit, ale tohle prostě řekl. Řekl, že všichni vidí, že ten problém ta Sparta na tom postu měla, takže se budou snažit ten kádr na tom postu doplnit. Potom několikrát mluvil trenér Jílek ve stejném smyslu, dokonce po nějakém zápase na Strahově ještě asistent Horňák řekl, že se vedou jednání o příchodu hráče na tehle post, aby ta situace potom dopadla tak, že vlastně nikoho nepřivedeme a snažíme se to prezentovat tak jako, že to je z našeho rozhodnutí, že věříme tomu kádru, když teda zaznělo 3 týdny předtím tohleto, to mi přijde prostě zvláštní, a pokud ta Sparta si vyhodnotí, že na nějakém postup posílit potřebuje, tak máme vyskautovaný seznam hráčů, ne jednoho, několik hráčů, a toho hráče prostě přivést. Protože na mě, neustále pravda, na mě to působí tak, že jsme se vyskautovali v Belgii v našich očích úžasného stopera, ale už nám nedošlo, že ho nezaplatíme, pokud se teda, což říkal Tomáš Rosický, nechceme pouštět do finančních válek s jinými týmy, nechceme přeplácet hráče, OK, zase v pohodě, ale v Belgii si myslím, že nevyskautujete stopera, který bude dobrý pro Spartu a nebude v našich očích drahej. Takže jednak bych se možná trošku zaměřil na jiný trhy a jednak prostě dobře, tak nám nevyšla první volba, ale tak na tom seznamu musí být další 3 hráči. Musíme se přesunout na další řádek toho seznamu a snažit se teda přivést volbu číslo 2, pokud ten post chceme posílit. A k tomu nedošlo, nechci spekulovat o důvodech, jestli dalšího vyskautovaný nemáme, ale jak říkám, vadí mě to, že to rozhodnutí nikoho nepřivíst vlastně vyplynulo ze situace. Vyplynulo, nechci říkat z neschopnosti, ale z nějakého nedotažení plánu, protože plán rozhodně nebyl nikoho nepřivíst. Ač to Honza Vacek říkal, tak i teď ještě psal, že se uvažuje, že ten stoper přijde teď. Takže jako nemyslím si, že plán byl, že nikdo nepřijde. To je výsledek. No, já jsem byl přesvědčený, že přijde pravý stoper a přijde pravý křídlo. Myslím si, že nás tlačila nejvíc Bota, s Carlsenem to prostě je takový zvláštní, já furt nevím, co si o tom mám myslet, ale jako tam s tím se moc počítat nedá, pokud teda jsme nikoho nepřivedli, i proto jsem čekal, že třeba Fortelný zůstane, který vlastně je opravdu ofenzivní univerzál, může hrát jako ideálně pod hrotem nebo ve středu, ale zahraje i to křídlo. To křídlo hrál třeba i Juliš, který teda odešel na hostování, tím jsme se vlastně zbavili dalších možností, koho tam poslat, byl nám tam Dočkal, to je vlastně všechno, OK, může tam hrát Plavšič, který u nás teda nehraje pravý křídlo. Jo, jasně, Carlson, ale tak Jasně, OK, Grajciár, no. Ale nevím, zvláštní. Takže čekal jsem, že přijde stoper, přijde pravý křídlo, což se nestalo zatím. No a druhá věc je, tady nevím, jestli samozřejmě, jako nevím, co je 100% pravda, ale pokud se budeme opírat o to, co napsal Honza Vacek, že se toho belgického stopera snažíme přivést za 1,5 milionu, jako to je částka, s kterou asi nemůžeme moc operovat. Já jako nevím, jestli kolik v Evropě, v západní Evropě běhá kvalitních mladých stoperů, který splňují všechny ty podmínky, které Tomáš Rosický od těch hráčů, který chce přivést, má, aby jsme je sehnali za takovou částku. Já si myslím, že to je nereálný, a proto souhlasím s Martinem, že bychom se měli podívat po jiných trzích. A zase se odkážu na Honzu Vacka, jestli si dobře pamatuju, tedy myslím v první nebo v druhém podcastu, u nás říkal, že má Sparta vyskoutovaný dobře Sever a Balkán. Tak proč teda jsme nesáhli tam, protože tam si myslím, že by se třeba takovýhle hráč našel. Neříkám, že tam je, já přímě to ty soutěže jako vůbec nesleduju, takže nemám ponětí, ale je určitě větší šance ho osehnat za který bude spínat tu všechny pravidla Hamitra, to finanční, který očividně je ten deal breaker aktuálně, než prostě koukat do Belgie, a mi to vlastně jako nedává smysl. A vlastně proč by vůbec hráč z Belgie šel do České ligy, jo. Zvláštní. No, já s váma asi úplně souhlasím. Za mě tam ten problém za stolik nevidím, že sice nikdo nepřišel, podle mě tam prostě hodně těch hráčů je kvalitních, akorát nehrajou na svoje možnosti, ale minimálně toho pravýho stopera jsem čekal, že tam někdo přijde. Každopádně nepřišel, ale je to asi o tom, jak se to podává. No. Prostě když stanovíme nějaký priority, který máme na tom přestupovém trhu, a potom nikoho nepřivedeme a tváříme se, že je všechno v pohodě a že takovýhle kádr jsme si přáli, tak to asi taky nepřidá na té důvěře tomu vedení. Když se tě, Prokope, ještě zeptám na věkovou strukturu aktuálního kádru, Tomáš Rosický určitě preferuje vysoké procento mladých perspektivních hráčů s tím, že tam chce zachovat i nějaký vliv od zkušenějších. Přijde ti ten aktuální mix vyvážený? No, mně se opravdu hodně líbí, že tam máme hodně mladých hráčů, i když teďka v tom posledním zápase tam bylo i hodně hráčů, co se k těm úplně mladíkům neřadí. Ale neřekl bych, že bychom měli kupovat ty starší hráče, pokud to mají být, pokud už kupujeme teda starší hráče, tak by to měli být hráči, kteří budou prostě hrát v základ a budou jasným přínosem do toho týmu. No. Potom, aby se nám nestalo, že prostě koupíme někoho, jako je Libor Kozák, kterýho jsme podle mě kupovali s tím, že to bude lídr jak v kabině, tak na hřišti. Potom se mu nevydaří pár zápasů, vlastně nechytnul se doteď a prostě máme 30-letýho hráče, který asi má nějakou slušnou smlouvu. Bude asi těžký se ho případně zbavit a velký posun výkonnostní směrem dopředu už asi nikdo nečeká. Takže za mě je to věkové složení teďka v pohodě, ale chybí mi tam ty vítězný typy, což asi nám všem. Ale můj názor je, že bychom ty vítězní typy neměli kupovat, ale měli bychom je vychovávat, což podle mě tam několik hráčů mladých, který by mohli být ti lídři do budoucna, tak v kádru máme. A teď jsme zase u toho, jo? Za mě třeba lídr a hlavně teda vítězný typ je Fortelný. Ten bude sprintovat zpátky třeba 60 metrů v 90. minutě a i kdyby tam měl hodit rybičku, tak prostě tak nebo tam někoho zraklí, ale prostě zabrání brance za každou cenu. Já neříkám, že zrovna on by nám vyřešil všechny problémy, takhle to nemyslím, jenom říkám, že když už třeba takového hráče máme, jestli s ním umíme dobře pracovat a jestli ho necháme takhle zabudovat, protože ono jako pro týmu taky už není 17, tak neustále chodit po hostováních, půl roku tam, půl roku tamhle, taky to není potom jednoduchý se prosadit ve Spartě a být tím lídrem, když tam vlastně pořád není, že? Je pořád na hostování, to není jenom on, jsou to další hráči. Takže já třeba razím spíš to, abychom těm hráčům jako hostování je v pořádku samozřejmě a druhá liga je víc než třetí liga na druhou stranu. Bčko snad postoupí do druhé ligy, i když to bude mít těžký, ale jako bylo by to super pro celou Spartu, protože by se tohoto tím odbouralo a ty hráči by mohli zůstat, hrát za Bčko a zase být pořád s tou Spartu, trénovat záčkem, hrát zápasy za Bčko, občas nakouknout, to si myslím, že by mohla být ta cesta do budoucna, ale takhle toto pendlování a říkám, když už tam je jako těch vítězných hráčů máme jako šafránu a zrovna Fortelný takový určitě je, takový ten bulldog, který mě tam chyběl a já nevím, jo, druhá liga prostě, byť tam hraje, řekněme, klíčovou roli, hrál výborně, tak já nevím, jestli, nebo když jsme přemýšleli vlastně, kdo by tam mohl přijít z lavičky, tak ten Fortelný by byl jako úplně ideální žolík, s tím, že by to oživil, dodal by tam tu agresivitu, možná by zapadl mezi ostatní, jo? Samozřejmě to kdyby, ale myslím, že někdo takový nám na lavici chybí, že nikdo takový tam na lavice prostě není aktuální. Je to, že jo, na lavici, kde byl Sáček, výborný hráč, na pravém beku se nám hrozně líbil, dokáže vyvést a tedy, ale byl ideální volbou do té situace, nebo takhle, on tam byl nikdo moc jiný, jo, ale mě tam prostě chybí někdo takovýhle ten bulldog, který to tam strhne ideálně od začátku, ale nebo aspoň takhle, ať je opravdu ten žolík, kdo tam přijde a může rozhodnout. No a my jsme vystřídali, že přišel Kozák, Plavšič a Sáček, jo. Honza, Martine tady nakousl motivaci. Na tiskové konferenci zazněla, já to na ti budu citovat, aby nedošlo k nějaké nepřesnosti. Václav Jílek na otázku, zdali se neměl snažit před utkáním tým více nabudit, odpověděl: pokud má trenér motivovat hráče, je to začátek problému. Hráči musí mít vnitřní motivaci, ukázat svůj 100% výkon, odevzdat to, co v nich je, a klidně i něco navíc, jít až na hranu možností. To není otázka motivace, je to o typologii a charakteru. Tak tvůj komentář k této odpovědi. Nevím, mně to přijde neuvěřitelný. Já když jsem to čet, tak jsem si to musel přečíst asi 3krát, protože jsem tomu nechtěl věřit. Na jednu stranu trenér Jílek má svým způsobem pravdu. Ty hráči by měli odvíst svý maximum, bez žádných řečí. Jsou ve Spartě, měli by na tom hřišti za Spartu dechat, měli by tam nechat plíce, srdce, všechno. Ale to je prostě ideální svět, který takhle nefunguje. Ten trenér s motivací týmu musí pracovat, musí z něj vyzařovat nějaká energie, musí se to snažit přenést na hráče. Honza tady mluvil, jestli si vlastně ty hráči nebo celý tým uvědomovali důležitost toho zápasu pro to celé jaro. To je zase věc, která by se dala tou motivací a prací s tím týmem prostě zlepšit, protože můžeme se domnívat, že si to neuvědomovali nebo nevyzařovalo to prostě z nich. A ještě teda jedna věc, když už si to ten trenér Jílek myslí a takovýhle postoj k téhle věci má, tak se ale myslím, že ve Spartě si nemůže dovolit tohle na té tiskovce říct, protože se mu to okamžitě od nás prostě vrátí a potáhne si to s ním a už má stigma, že vlastně s tímhle postojem ve Spartě ani nemá co dělat. Jo, a jednoznačně souhlas. A pak ještě druhá věc, že já myslím, že tady motivace se pořád bere ve smyslu, že jako když někde řekne motivace nebo motivátor ve fotbale, tak se asi všichni myslí, představí si, já nevím, tatarák, rozkopaný koš, díru do dveří. A to přece není jenom jediný způsob, jak ty hráče nebo kohokoliv namotivovat. Každý hráč je taky lidská bytost, reaguje jinak, někdo prostě potřebuje, jak říkal Jirka Seňák, potřebuje to pohlazení, někdo potřebuje dodat sebevědomí, i to je ta motivace přece. I ten nápis z nedělního zápasu, že jo, to je ta motivace, to nemusí být o tom, že on tam rozrazí dveře, všechny seřve a takhle se jako nemotivuje. A zase, na každého funguje něco jiného. Tam musí být individuální přístup. Já teď úplně odbočím, ale když jsem kdysi dávno hrál házenou, prostě úplně pralesní liga, jo, to je jako důležitý, ale pointa je v tom, že před zápasem, byť teda ten trenér byl jako samozřejmě amatér, že byl to učitel tělocviku a po večerech nás chodil trénovat, před každým zápasem se nás každýho vzal, už na rozcvičce, vzal se nás stranou a každý mu řekl, hele prostě Honzo, v minulém zápase si málo střel, musíš víc, máš dobrou tu střelu, neboj se, vyskoč, prostě bla bla bla. I takovýhle věc, ale na každého toho hráče působil jinak, že někdo opravdu potřebuje takzvaně nakopnout, potřebuje kopnout do zadku, ale některý hráči, speciálně v této době, kdy prostě se nám nedaří, tak potřebují asi něco jiného a tam musí přijít trenér a musí to zafungovat. Když vzpomenu na nějaký rozhovory třeba s Romanem Bednářem, kdy popisoval Víti Lavičku, který pouštěl motivační videa. To je prostě, aby si ty hráči uvědomili, co to ta Sparta je, co to znamená za ní hrát. Byly tam, že, prostřihy ze známého filmu, kde se o Spartě mluvilo, a to je přesně ono. A potom, když mi říkal, my jsme nastupovali, nebo byli jsme těsně před nástupem na Trávník, stáli jsme v tom tunelu, stáli jsme třeba proti Slávistům, to je jedno, a prostě my jsme šli vyhrát. Tam jako, a ten Bednář třeba šel si sedm na střídačku, že jo, protože byl spíš takový, řekněme, žolík, když on tu nálepku nemá rád. Šel si sedm na střídačku a čekal na svou šanci, ale on prostě věřil těm hráčům, kteří na hřiště, že jdou vyhrát a že on, až tam půjde, tak prostě jde vyhrát. Jo. A to mi tady strašně chybí. Pokud to ty hráči v sobě nemají, tak právě musí fungovat ten trenér, aby je namotivoval, aby si věřili, že mně přijde, že vlastně ty hráči často vlastně ani jako nevěří, že můžou vyhrát, protože vidíme nějakou chybu, okamžitě hlava dole. To je vidět, že tam stačí malinko, aby člověk vychýlil z něčeho, v co doufají, že přijde, a jsou úplně v háji. Samozřejmě logicky ty výsledky to nepodporujou, rozumím, že jsou psychicky dole, ale zase opakuju. O to víc to musíš dělat. Ale... Přesně tak, o to víc tam musí teďko takovýhle, já nevím, jak to nazvat, promlouvání, já nevím, to se jako samo, se to nezmění prostě. Jestli na tohle trenér Jílek spolíhá, tak to se určitě nestane, jako to můžu garantovat. Pokud ten tým pojede na vítězný vlně, bude si věřit, tak ho motivovat svým způsobem nemusíš, protože ty hráči budou mít v hlavě, že to dokážou zvrátit třeba, když dostanou góla, ale Sparta je přesně v opačné situaci. A naopak tohle je to, co ten trenér dělat má. Kor, když řekne teda, že asi máme typologicky špatný hráče, který to v sobě sami ani nemají, tak o to víc jim to musí dávat. A ty si vzpomněl na Vítu Lavičku, kdo mu dělal asistenta tehdy. Václav Jílek. A zase já už teď nepamatuju, kdo z kterých hráči mi to říkal, ale minimálně dva mi říkali, že velká část toho titulu jde právě za Jílkem, který měl opravdu výbornou přípravu, výbornou průpravu a Vítěla Bečka potom fungoval jako motivátor. Tak takhle kombinace je a já si fakt nemyslím, teď dostaneme asi hejt, já nevím, ale já si nemyslím, že prostě Jílek je špatný trenér. Ale očividně to ty hráči nedokáže, aspoň zatím, jim to nedokáže vysvětlit, nedokáže to naučit a tady můžeme, dejme tomu, čekat ten půl rok, dejme tomu, ale po druhé přestávce, po druhé přípravě, kdy je s týmem, já nevím, měsíc, že jo, nebo tak nějak, to už prostě musí být vidět. A jestli ne, tak jim to asi nedokáže vysvětlit, nebo to ty hráči nechtějí, nebo prostě nemůžou pochopit. No, úplně souhlasím. Podle mě jako s každým týmem, ať už je jakýkoliv, tak se s tou motivací nějak pracovat musí. Právě mě to hodně překvapilo, že Jílek vlastně něco takového řekl na té tiskové konferenci, protože i v minulosti mně přišlo, že na tadyto si konkrétně fanoušci jako hodně stěžujou, že prostě nevidějí, že ty hráči za Spartu dýchají. A jako podle mě hráčů, kteří tu motivaci nepotřebují dodat, tak je jako strašně málo těch srdcařů jako úplných. A to nejenom ve Spartě, ale jako celkově ve fotbale, v české lize. A s tou motivací se nějak pracovat musí. Tak to možná řeknu ještě jedno. Já jsem nechci tahat Slavii, ale Slavia hrála Ligu mistrů. A myslíte si, že ty hráči šli do zápasu v Lize mistrů s tím, že vlastně pro ně je to nejvíc a že nepotřebují žádnou další motivaci? To znamená, že ty trenéři Slavie s nimi už nepracovali? Já si myslím přesný opak. Oni jim naopak dodávali sebedůvěru, motivovali je, že na to prostě mají a že jsou schopní tam nějaký výkon předvíst. Takže přesný opak, než je postoj našeho trenéra. Jsi v Lize mistrů, nic pro tebe není víc, potřebuješ motivovat? Asi ne, ale stejně to budeš dělat. Stejně se budeš se ty hráče snažit vybláznit, aby prostě ten výkon podali, když to ty naši hráči, obzvlášť teda, ač to nechápu, já jsem mluvil o tom prvním poločase, který jsme končili vlastně nahoře, když to vemu, byli jsme lepší a my do druhého poločasu prostě nastoupíme hlavy dole, necháme se zatlačit, přestaneme hrát. To je úplný nonsens jako. Já bych tomu ještě dodal jednu věc. My se tady opakovaně a dlouhodobě bavíme o druhých poločasech, že je nezvládáme. Bavíme se o tom, že hráči nejdou za vítězstvím. A v momentě, kdy uslyšíme takové vyjádření od trenéra, že není potřeba motivovat, tak to je taková velká facka do tváře. Bych to klidně nazval. Jako my v podstatě jsme v situaci, kdy to tam není a dostaneme vyjádření, že to vlastně není potřeba. No. co si z toho má potom fanoušek vzít? Honzo, Martin nám tady prozradil, že sice už je to 2 dny od zápasu, ale pořád ještě v sobě cítí frustraci. Jak jsi na tom ty, jak jsi šel do zápasu, s jakýma pocitama, už to za sebe trošku se třás a co je vlastně na současné situaci jako nejvíc frustrující? Taky jsem nešel na zápas s nějakým jako upřímně velkým očekáváním, ale po tom prvním poločase jsem věřil, že tam dáme aspoň 1 gól a vyhráme prostě. Fakt jsem věřil a nálada po zápase hrozná, no. A já bych to srovnal s utkáním z derby, no. Myslím, že moje pocity nejsou moc jiný, dokonce si myslím si, že u mě bylo teď to ještě horší než po tom derby, protože člověk prostě má ten měsíc na doufání s tím, že teď se to zlepší, to bude dobrý a přijde první zápas, je to taková ale jako šílená facka. Takže mě to, takže nálada je samozřejmě špatná a jako já vlastně nevím, jestli nás poslouchají nějaký hráči z Sparty, ale nevím, jestli se uvědomují, ale já prostě nevím, jak to máte vy, předpokládám, že dost podobně, ale prostě 2 dny mi pořád dokola se mi přehrávají ty situace z toho, ta bezmoc, to, že prostě jsme zase prohráli a zase jsem jako kdyby naletěl vlastně tomu, že jsem věřil, že to bude lepší a zase ne. A nevidím bohužel ani, jako, že za chvilku končí přestupový období, takže tam asi už nemůžeme čekat nic, čili musíme víc s aktuálním kádrem, který má svoji kvalitu, ale musíme ho umět, jak říkal Prokop, musíme ho umět vytěžit, musíme s ním umět pracovat. Ale jako je to těžký, no, 2 dny člověk nespí, pořád o tom přemýšlí, jako už ani neřeším, už jsem si zvyk a už to vůbec jako neberu v potaz nějaký posničky od kamarádů, známých, co fandí jiným menším klubům. Jako, to už je mi úplně jedno, ale mě vadí ta moje vnitřní beznaděj, že já jdu z toho stadionu a jsem úplně odrovnaný. A prostě vůbec jako nevím, jak z toho ven a trošku se bojím, že ani neví na Letný. Protože teď měli měsíc na to s tím něco udělat, s kádrem a s tím teda, aby si jim hráčům vtisklo, co vlastně chceme hrát a nestalo se to. Takže je to taková vlastně už bezmoc, taková letargie, takový jakože tak zase nic, tak zase příště a ani se mi moc nechce zase, jako samozřejmě přijdu, ale jako moc se mi nechce na Letnou a ani se vlastně netěším na další zápas. Jak jsem se těšil na začátek jara, tak teď už se vlastně netěším. A v neděli jsme byli na hokeji, hokejky teda taky si zažili jako nějaký up and down a tedy, ale teď ten zápas proti Varům byl jako jednoznačně, hrál se na jednu branku, fakt jako naprostá dominance a my jsme si to ani přestříleli 45-17 nebo kolik. Martin seděl za mnou a jako ani jsme si to vlastně neužili, protože člověku pořád dokola v hlavě jede ten šílený fotbal, který jsme viděli ten předem, takže je to hrozný. A jako furt člověk prostě nějak chce doufat, ale musí být teď už, musíme vidět nějakou okamžitou akci ve smyslu zlepšení a toho, že ty hráči budou mít, jako já jsem OK, ať třeba v Olomouci prohrajeme, jo, ale musí tam být vidět progres. Ty hráči musí vidět, kde stojí, jak mají stát, proč tam mají stát a musí to dělat. Jestli ne, máme jako obrovský problém. No, já to mám jako hodně podobně jako ty. Je to prostě o tom, že už to se to stalo z toho takový jako zvyk, no, že prostě už tě to ani nepřekvapí, že prohráváme proti týmu jako je Liberec, že prostě už do toho zápasu jdeme s tím, že jako když se prohraje, tak nás to asi nějak nepřekvapí a když prohrajeme, tak už prostě ani nejsem naštvaný, ale jako fakt je tam ta beznaděj, je tam takový zoufalství, je to prostě těžký být jako spartanský fanoušek, no. Už mě ani nebaví taky, jak jsi říkal, ty posměšky od kamarádů. Prostě už jenom jako jsem taková mrtvala, prostě do který si každý píchne a jenom tak jako pokrčím ramenama a nemám co říct, no. Ten progres tam je pro mě klíčový, pokud ho tam uvidíme, tak jsem jako docela schopnej překousnout ledacos, ale je to těžký teďka. Já tam vidím možná trošku rozdíl oproti podzimu, protože kluci tady oba zmínili bezradnost, beznaděj a nějaký odevzdání, ale já si myslím, že ta bezradnost, který jsme teď, je trošku jiná, protože na podzim, my jsme se tady o tom i bavili určitě tenkrát, třeba to derby, tak člověk posledních 20 minut na tribuně prostě seděl a věděl, že se nic nestane, že to nemáme šanci zvrátit. A byl fakt odevzdaný, když to tehle ten zápas, tím, že to bylo znova po přípravě, očekávání, víra, doufání, tak já, když budu mluvit za sebe a za své okolí na tom stadiáku, tak my jsme nebyli vlastně odevzdaný, my jsme byli strašně nasraný. My jsme tam fakt 10 minut ještě po konci zápasu se dohadovali, nadávali jsme, třeba řešili jsme to střídání, všechno možný, a to jako bezradnost a jako beznaděj si představuji jinak. Tu mám, dejme tomu už teď, ale tohle bylo fakt jako abnormální naštvání, abnormální zlost, že se to jako vlastně dopadlo zase takhle. A hrozně bych vlastně tohle chtěl vidět u těch hráčů. My je nevidíme teď jako v tréninku a podobně, ale z toho, jak se je vidí na hřišti, z toho, jak mluví trenér, z toho, jak třeba Martin Friedek přijde k rozhovoru, tak prostě nemám jistotu, že ty hráči to vnímají jako my. My fakt jsme tady druhý den po zápase a všichni to na sobě vidíme, jak to v nás vře furt. A já nevím, jestli ty hráči to vlastně nemají trošku na salámu, jestli prostě pro ně neskončí ten zápas, že odejdou z Letný a druhý den, no co ano, tak to zkusíme příště. Já nechci podsouvat, že to tak je, ale opravdu mi nikdo tím projevem Sparty navenek nedává jistotu, že to takhle není. Náš kamarád a bloger číslo 34 na podzim napsal něco jako, že by bouchnul do stolu, všichni to brali tak jako, že by povyházel půlku vedení, on to tak nemyslel. Podle mě myslel přesně tohle, že teď by se na té Letní, potažmo na Strahově, fakt mělo odehrávat něco bez stylu, že by jim, ať už Tomáš Rosický nebo někdo jiný z vedení, měl vysvětlit, že fakt takhle ne, a nastavit atmosféru. Já vím, že pod tlakem jsou určitě už tak dost, ale dát jim jasně najevo, že musí i žít s těma fanouškama, vcítit se do jejich pocitu a nechat na tom hřišti pak všechno. Můžou prohrát. Můžeme prohrát, já nevím, klidně i v té Olomouci, ale ve chvíli, kdy ten fanoušek uvidí, že ty hráči pro to udělali všechno, aby se neprohrálo, tak jim to odpustí, ale asi se shodneme, že to nevidíme. Malinský se nám na Letní vysměje všem Spartanům do ksichtu a naši hráči se s ním po zápase div neobjímají, takže jako já asi je to o každým a já být v jejich pozici, tak jako si s ním nepodám ani ruku po tomhle, že jo. A myslíš si, že třeba hrozí, že bychom slyšeli třeba v dohledné době i Rosický ven? Bojím se toho, že jo. A takhle na sociálních sítích už to dost je v komentářích, takže si myslím, že se ta doba blíží. Myslím si, že ta aura Tomáše Rosického mezi fanouškama pořád je. Takže z úcty k němu něco takového nezní. Ale jestli takhle bude pokračovat, myslím, že to můžeme dočkat. Což si myslím, že bude to nejhorší, co se nám může stát. Že si absolutně nedovedu představit, kdo by mohl za něj nastoupit. Samozřejmě neříkám, že Tomáš Rosický je automaticky nejlepší manažer na světě, to si vůbec netroufám tvrdit. A upřímně zatím ty rozhodnutí, ať už to bylo podržení Zdeňka Šťastného, i když my jsme měli samozřejmě jiný názor, chtěli jsme už trenéra na jaro loňského roku, teď je to prostě různé rozhodnutí o přivedení, nepřivedení hráče, tak s nima úplně nesouhlasím, pořád ale věřím, že tam je zatím všim nějaký důvod a nějaká vize, která se prostě nedaří dostat na Trávník. Na druhou stranu, pokud se nedaří dostat na Trávník, tak za to můžou nejdřív hráči, potom trenér, potom už je ale hnedka Tomáš Rosický, protože on si ty hráče vybral, nebo takhle, rozhodl se, že třeba některý nevymění a tedy vybral si trenéra a musí být zodpovědný za výkony. To je prostě, takhle prostě management funguje. No, to cítím hodně podobně. Vlastně podle mě hodně Spartanů, včetně mě, jako chce věřit, že když už to nezlepší Tomáš Rosický, tak kdo jiný, že jo? Jako on to sice za Spartu moc nezahrál, každopádně jako v českém fotbale je to obrovský jméno, takže ta hájení nějaký tam určitě jako od fanoušků je. Každopádně ty výsledky a některé kroky jsou prostě s otazníkem a Spartani jsou prostě nároční fanoušci. Myslím si, že my jsme ještě hodně umírnění a že hodně lidí už to vnímá úplně jinak, ale prostě Spartani jsou celkově nároční fanoušci a myslím si, že jestli to takhle bude pokračovat, tak to přijde i relativně brzo. Já si upřímně myslím, že kdyby na tom, nebo v tom křesle sportovního ředitele neseděl Tomáš Rosický, tak ta kritika už je teď daleko silnější. Já to cítím i u sebe, prostě ten Rosa je pořád modla, je to legenda a tobě se hrozně moc nechce ho kritizovat a hejtit. Kdyby tam tuhle roli měl třeba Adam Kotalík, tak se stadion takový zblázní. A i si myslím, že Tomáš Rosický šel v zimní přípravě vlastně trochu do risku svou neaktivitou na přestupovém trhu, která nekorespondovala s jeho prohlášeními. A tím, že vlastně, já vím, byly 2 tiskovky, ale jednak na těch tiskovkách se spousta věcí nedá probrat tak do hloubky, jak by se vlastně vyžadovalo. On vlastně spoustu věcí nevysvětlil. Bavili jsme se tady o té skladbě kádru a bylo by fajn, kdyby prostě dostal možnost tyhle ty věci probrat do hloubky a fanouškům vysvětlit svůj pohled, protože on riskuje vlastně svou pozici u těch fanoušků, protože ve chvíli, kdy ztratí ty fanoušci víru v Rosickýho, tak jako to je konec, to už nevím, kdo nás fakt jako z té krize má vyvíst. Tam jenom, jo, jasně, souhlas, ale tam to chce na takové vysvětlení, na takové otázky, chce trošku jiný fórum a trošku, jako ta tiskovka není úplně ideální, protože on i když se něco takového zeptáš, tak jako tě odpoví úplně přímo, že? Takže to jen tak, aby nás zase nikdo nehejtil, že jsme na tiskovce byli a nezeptali se. Honzo, jak ty dokážeš uchopit vizi Tomáše Rosického a kde třeba teďka vzít víru, že tohle je ta správná cesta? Mně je sympatický, že chceme přivádět mladý hráči nadějný, který chceme rozvíjet, nebo dát šanci hráčům z akademie. To je jednoznačně dobrá cesta prostě. Jo. To není pochyb. Na druhou stranu my zase jako nemůžeme čekat 3 roky třeba, 3 roky, než se vyhraje Karabec a bude top star. My nemůžeme čekat, až Souček za půl roku přijde, bude se aklimatizovat, pro komu dáme nějakou dobu hájení a za rok možná bude hrát v základu. My potřebujeme jako úspěch teď, protože sice říkáme, že musíme být trpěliví, ale jako prostě myslím, že zrovna my jsme trpěliví dost, nebo byli jsme trpěliví a prostě, když si vezmeme fakta, máme 2. největší rozpočet v lize a máme stejně bodů jako Budějovice. To je přece vlastně hrozná ostuda. Jako to jsou prostě fakta. Můžeme říkat, máme mladý tým, máme neskušený tým, není tam lídr, OK, a kdo za to teda může? Kdo ten tým vybral? Takže ta nastolená cesta se mi líbí, na druhou stranu my jako nemůžeme prostě čekat tak dlouho, až se nám některý hráči vyhrajou. Jo, tady přemýšlíme, jestli teda Adama Hložka dáme na ten podhrad nebo nedáme a pak, teda teď mi vypadla liga, ale no, teď mi to vypadlo, ale v holandský nebo portugalský lize nastoupil 15letý hráč na 80 minut. Když si člověk vzpomene, v Ajaxu dělal kapitána stoper De Ligt, který teď hraje v Juventusu. A dělal kapitána, když mu bylo 18 let a my tady vlastně s Fortelným, který mu je 21, 22, tak s ním chceme nakládat prostě hrozně opatrně a tohle je taky věc, ve který bychom se asi mohli jako trošku posunout v myšlení a nebrat hráče, který je přes 20 jako nadějný talenty a nebát se je prostě stavět. Máš na to, tak hraj. A myslím si, že v přípravě ukázal, že na to má samozřejmě příprava, ostrý zápas, já vím. Jo, jako tam třeba u něj, že byly kritizované věci jako koncovka a tak, který jasně jako musí to zlepšit, ale tak jako když nebude dostávat tu šanci, tak se jako těžko zlepší, že jo. Druhá liga je fajn, bude tam hrát zase určitě hodně, myslím si, každý zápas jako na podzim fajn, ale je to druhá liga, no a zase přijde za půl roku a zase tam třeba bude nová kabina, noví spoluhráči a on zase budeme čekat, až se zapracuje. A přijdou kvalifikace do Evropy, jasně, ještě větší tlak. Přesně tak, ještě větší tlak, kde nebude čas na zkoušení a moc zase půjde na hostování. A to není jenom on, že se podíváme třeba na Havelku. Už Mareček teďka ve Slovácku, uvidíme, jestli bude hrát, ale taky se nám moc líbil v Bčku loni. A speciálně Havelka, také mu 22 sepetu, je pořád po hostováních. Přitom očividně na první ligu má, Budějovice jsou, říkám, mají stejný body jako my, takže kydl krásný gól. Nevím. To bude z dnešního slepovaného dílu vše. Děkujeme za pozornost a příště už snad budeme točit ve standardním režimu, kdy nám nebudou chodit šokující zprávy těsně po natáčení do telefonu. Naslyšenou. Sparta!